Čau lidi, dneska budeme natáčet první video. No. A to video bude o tom, jak ochutnáváme Coca-Cola. Tady vidíte Limited Edition. Limited Edition. Jdeme to rozbalit. To je krásné. Tohle na mobil. Já se to omlavil na mobil. Třeba utřít. Pane bože. První ochutnávka. Takové lidi, ta ochutnávka tam jde hodně cítit, ale no. No bože, to mi dělá paseku lidi, vidíte to? To mi udělal. Jdeme ochutnat druhý. To nechutná, to je to docela hnusný, no. No tak je to Coca-Cola. Tady nahoru dám cenovku, kolik to stálo, tady bude. A bude všechno. Čau. Čau.